Přemýšlíte nad tím, čím potěšit své blízké a přátele o Vánocích? Připravili jsme pro vás pestrou nabídku představení, která potěší malé i velké diváky. Vánoční dárek, vstupenka do divadla. Vstupenky jsou již v prodeji. Zakoupit je můžete online na webových stránkách divadla nebo v kamenném předprodeji, kde k zakoupeným vstupenkám dostanete ještě dárkovou vánoční obálku a leták k vybranému představení. Veškeré informace naleznete na webových stránkách www.divadlo.klatovy.net.cz. Kolektiv Stálé divadelní scény Klatovy vám přeje krásné a klidné Vánoce.